Jděte pro nejvyššího bodu! Kam letíš, stvůro? Zanech řádění! Kdo? Já? Dovoluješ si mě kárat? Koukej se představit! Troufalá opice! Zanech těch drzostí! Stojíš před nejvyšším Budhou! O? Slyšel jsem o tvém řádění a vzpouze proti nebi. Chtěl bys prý dokonce získat císařský trůn. Teď je správně řada na mě. Vládcové se mají střídat, to heslo platí od nepaměti. Tak ať nefritový děda uvolní trůn. A? Ty ozdovo opičího plemene, co znáš k takovému úřadu? Spoustu věcí, to bys koukal. 72 proměn, znám tajemství věčného života, umím plout v bracích a rázem skočím 100 000 mil. Proč bych nemohl na trůnu sedět, co? Jen zrak přesvědčí, ucho klame. Mnoho jsem slyšel o tvých skocích, ale nevěřím. Nevěříš? Stačí říct, přesvědčím tě. Chceš? Počkej. Vsadím se s tebou. O co? Když se jedním skokem dostaneš z mé dlaně, tak vyhraješ. A dostaneš trůn. Nefritový císař se přestěhuje. Uvolní ti místo. Ale pokud se ti tu sázku vyhrát nepodaří, tak se vrátíš okamžitě na svět. A je tvému řádění zde konec. Klidně, ale ty nezapomeň, že sliby se plní. Jen si nemyslí, že mě podvedeš. Když vyskočím, tak si pamatuj, že jdu na trůn. Půjdeš, ano, půjdeš. Abys toho nelitoval. Buď klidný, buď klidný. Takže platí? Jistě. Prosím, tak teď se dívej. Já ti předvedu, jak se lítá, he? Co to? Těch pět sloupů tu budou pod Pirikrenby. No jasně, už jsem na konci nebe. Hrůza, jak se tak pořád chvějou, mohli by mi nakonec ještě padnout na hlavu. No to bych dopadl. Praštěnej na trůnu. Budu nechávat značky, kdyby mi náhodou nechtěl věřit. Hopla. Byl jsem až na konci světa a jsem zase zpátky. Nařiď nefritovému císaři, aby se vystěhoval. Ty vydařená opice, vždyť si mou dlaň ani neopustil. Raduješ se příliš brzy z nepodařeného štěstí. Byl jsem na konci nebe. Našel jsem pět sloupů podpírajících klenbu. A na tom prostředním jsem nechal znamení. Jestli mi nevěříš, koukni se. No. Co?
Jak to, že je mé znamení i na jeho prstech? Co pak dovede číst cizí myšlenky? Zatraceně, to musím rychle zjistit. Mír s vámi. Díky, svatosti. Prosím. Díky. Račte. Na zdraví. Ano. Svatosti, ta opice v hoře pěti prvků není zkrocená. Snaží se z té hory dostat. Myslím, že zanedlouho už vyleze.
Zavěšte i hned nahoru 5 prvků toto, prosím. Ano, už letím.
Ahoj. Pojď ke mně. Nechceš? Něco ti přinesu. Jo, přines. Hned to bude. Ano, dělej. Chytaj. Podej mi to. Na, to máš. Díky. Musí mít. Jen dím. Měj se. Ty taky. Nejvyšší Buddho, světec, co řádil na nebi, je zakletý pod horou. Zaslouží si slitování. Co to tu slyším? Kdo mě pomlouvá? Ty mě nepoznáváš? Jo, jistě, jistě. Ty jsi Kuan Yin, bohyně milosti. Odkud přicházíš a kam jdeš? Buddha mě pověřil, abych se vydala do velké země Thangu na východě do Číny. Mám najít někoho, kdo by donesl pravá písma ze západního ráje. Mě Buddha podvedl, na mě nekoukej. 500 let mě vězní v téhle skále. Jo, ty poslyš, jsi tak milosrdná, že bys mě mohla pomoct ven? Ty, opičáku, máš těžké hříchy. Kdybych ti pomohla, způsobil bys nějakou pohromu. To je omyl. No, zkus to a já tě přesvědčím. Stačí mi, když jen naznačíš, jak se odtud dostanu. Nikdo tě ze skály nedostane. To zmůže jediný člověk. No tak mi řekni, kdo mě zachrání, a? Dobrý den, páni, nesu zprávy, dobrý den. Napijte se. Díky, ne. Poslouchejte. V klášteře proměny života bude mešní slavnost. Přijde i císař. Veličenstvo. Mír s vámi. Poslyš, ty jsi o tom něco slyšel, co je v klášteře za slávu, he? Takže vy nevíte, ale já o tom něco vím. Císař Kaj Cung pořádá slavnost pevniny a všech mocnostev a pozval si na ní věhlasného kazatele velekněze Suan Canga, který se má ujmout výkladu všech písem. Kdo je Suan Cang? No, to je přece ten známý plaváček. No, říká se mu tak podle jeho původu. Ach, tak to jo. Když si se kandidát císařských zkoušek s Liou Chou, Chen Kuangzhuay, odebral do města a vyhrál. Byl ze všech nejlepší a vydobil si velkou slávu. Pojďte se podívat.
šlačnice. Bět. Jakýsi Liofu násilím slečnu Jin potom získal. Nastoupil úřad v Tiangchou. Představte si, ubohá slečna Jin čekala dítě s jiným a musela si vzít toho darebáka. To dítě pak mělo velmi podivný osud. Thank you.
还换你的鱼行不行啊？好好好。谢施主。Dělej, běž, rychle. No. No, šup, šup. Běž. Nezdržuj, běž, rychle. Dělej.同以觉法为道，开而当明，辩而迷广，法随三焉而类无不尽，觉随一焉而智无不周，观诸法而会其要，辨众流而同其源，斯乃始摄之宏见，就学之华愿也。图大成于未相，开威严而朝体，悟惑色之背德，度六门以寝患，入深渊起，见生死际，而乃闭九关于龙经，超三人以登位，构习凝于无声，行类必于神化，故曰：无所从生，迷所不生，于诸所生而。Učení tří vozů vede k cestě otevřené a průzračné, ale je rovněž zavřená a všeobsažná. Toto učení se vztahuje na celý vesmír. Vůle člověka na této cestě je nezdolná. Budiš blahořečeno, prosím, učení o bytí a nebytí. Prosím o slovo. Prodám roucho a berlu, ovšem jen tomu, kdo pozná cenu. Kdo ji nepozná, tomu nic neprodám. Já mám zájem. Mnichu, kolik žádáš za to své roucho? Za roucho 5000, za berlu 2000. Není z laciného kraje. A čím je tak vzácné to tvoje roucho? Je utkané z nejjemnějšího hedvábí nebeskou vílou. Kdo si ho oblékne, tomu se vyhne pozemský prach a nikdy se nepropadne v peklo a všechno se mu bude klanět. Ano, přiveďte kněze Xuan Canga. Přiveďte kněze Xuan Canga. Velekněz Xuan Cang, nechť přijde velekněz Xuan Cang.
Nicotný mnich Xuan Cang se klaní císařské milosti. Prosím, vítej. Díky vaše milosti. Tento mnich nabízí vzácné brokátové roucho a berlu z devíti draky. Chci je koupit a vás jimi obdarovat. Nejhlubší dík, milosti. Předlož mnichu ty poklady. Já se ti odměním zlatem. O, zde je roucho, vzácný otče. A zde berla. Prosím, oblečte roucho a předveďte je. Nesmírně krásná věc. Nechápu. Napřed si chtěl za roucho 5 000 a za berlu 2 000. Pověz, proč teď nechceš nic? Já, obyčejný mnich, mám na mysli jen dobrodiní. Proto říkám, kdo cenu pokladu pozná, neplatí nic. Velekněz zná Budhovo učení a hlásá je, ať je má zdarma. Oh. Počkat. Velekněz v klášteře kázal učení malého vozu. Ovládá i učení velkého vozu? To ne. Oh. Odpusťte neznalému učedníkovi. Tady... Na východě se vykládá jen učení malého vozu. Bohužel v učení velkého vozu se nevyzná. Učení malého vozu přináší lidem jen osvícení. Já vím o 3 koších písem velkého vozu, zvaných jménem Tripitaka. Pomohou mrtvým na nebesa a živé zbaví všech pohrom. Ano? Ne. Pověz, kde se nalézá učení velkého vozu? 3 koše písem velkého vozu se nalézají daleko na západě, v klášteře hromového hlasu, vzdáleném odtud 108 000 mil. Vždyť to je v sídle nejvyššího Budhy. Je-li to tak, chci útrapy cesty podstoupit. Chci jít pro písma do západního ráje. Zemi i císaři vyprosit věčnost. Vážně? Pokud jsi odhodlán, učiním z tebe přísežného bratra. Buď pochválen. Musím říct, že cesta do západního ráje je daleká a velmi zrádná, plná démonů a zvěře. Návrat je nejistý. Máte i tak k ní odvahu? Mé rozhodnutí je pevné. Přísahám, že do západního ráje dojdu a bez písem se nikdy nevrátím. O můj Budho. Nechť toho, kdo se k cestě odváží, doprovází štěstí. Vřelý dík, otče. Oh. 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 Oh.
Bohyně milosti. Ochraňuj poutníka. Bratr řádové jméno? Dosud nikoli milosti. Ne? Takže bohyně milosti řekla, že tři koše písem zvou Tripitaka. Přijmi tedy podle poslání i ty toto vzácné jméno. Díky milosti. Bratře, tato miska je velmi vzácná. Sbírej do ní almužnu. Toto je průkazní glejt. Vždycky se jim prokaž, když bude třeba. Díky, milosti. Daruji ti pěkného bělouše. Bude šetřit tvé nohy. Děkuji za velikou milost. Na zdraví, bratře. Milosti, naše přikázání zní vystříhat se pití těchto nápojů. Tohle není obyčejné víno. To je mešní víno. Jeden pohár na znamení příštího shledání. Počkej. Drahý bratře, cesta je dlouhá, hodně let uteče. Proto tuto číši vypij, aby ti byla rodná půda vždycky dražší než všechno zlato světa. Díky, milosti, dovolte mi odejít. Prosím, řekni, bratře, kdy se z cesty vrátíš? Určitě, do 3 let. 3年内便回上国. Yudi, bao zhong. Bixia fang xin, pin seng gao si le. Yeah.
脚下路悠悠，走啊走，走啊走，走啊走，走啊走，走啊走。